Ale to Bůh nemá rád. Bůh tě potrestá. Pane Bože. Neber ho do huby, on tě potrestá. Dneska nechoďte sem, nechoď a vám se tam policajt, to Holečkovi. Já jsem dneska byl u nás, jsem mu neřekla. Aby jsem jezdil. No kurva, tady je bordel. Ale neber Boha do huby, když pak nedáváš. No, kurní šopa, tady je, Pane Bože. On tě pak... Kdy bude konec, kurva, aleluja! To za to taky trestá. To je jedno, já se půjdu vyspovídat. Krok kostela. Píče vydrbané, kokocké, smradlavé, kuřácké. Tady vyhoď tvoju mamu si vyhoď, kurvo. Ano, a jak ty hajzle. Cigaretama. Za to už ti kor neodpustí. Pane Bože. Kurva, tady je bordel. Čo volá Boha, začne kurva, tady je Boha. Piča! To není možné toto, fakticky. Vy se dneska prosím vás nechoďte. Běžte z našu pomoci, chodí do školy. Tam si běžte. Já vás prosím. Pojďme upíču ty hajzle. Kurva, jedna černá, blbá, skapaná. Vole pobouchaný, já zavolám policajtu. Jdeš do hajzlu. Píča, tady je bordel. Tady být můžeme. No, proč bychom tady nemohli být? Usměj se aspoň. Kurvy, děcka, vydrbané, vy nejste děcka, vy jste vydrbánci. Pojď ty bliťáku, sláme trošku, že to hajde kuřářskému poslat. Takého má syna, jaký má synu, vychovala. Piču, vychovala na piču děcka. Kurva, alelujka, pro Boha, co jsem ke mu udělala. Nemáš tam bordel. Co jsem ke mu udělala. Se sám jsem nezabila, kurva, piča. Já se vám vysedu, hajzli, vydrbánci, smradlaví, fuj! Ty jsi smradlavá. Budete říkat na kurvy, a pojď si tvou mamu, kuřáč! Dej do řiti. Nutná.